máme taky problém na ministerstvu školství tím, jak dáváme finanční prostředky na jednotlivé sporty, tak porovnejte například, když jsme se dostali k fotbalu, tak porovnejte například fotbal s nějakým individuálním sportem. Teď máte dávat váhu těm jednotlivým kritériím. Mistr světa třeba v běhu do vrchu je něco jiného, než třeba mistr světa v ledním hokeji a podobně. Takže to není jednoduché, ale já si myslím, že není klíčové být jenom vrcholovým sportovcem, ale aby vám zůstala ta láska ke sportu celý život. Když jsem mluvil o tom cyklokrosu, já jsem si na to rád díval, jsem v minulosti, protože kromě fotbalu, tak jsem také dělal atletiku a ten cyklokros tomu byl blízko. A nehledě na to, já jsem z Rakovníka a kousek tam odsaď pod Bořanech je poměrně silný klub. Myslím, že se jmenuje Záleská, která cyklistka, která se připravuje na olympiádu tam odsaď. A ta dělá jak dráhovou, tak silniční a občas i cyklokros, akorát ten tým by si mohla vylepšit, protože minimálně jednou za rok má bouračku. Neřídí ona, když si někdo někam vozí a pak má zlámaná žebra, tak se musí někde čekat na lepší příležitost. Já si vzpomněl, já jsem koukal na uši, tady, protože jsem si vzpomněl, když mi představovali Krpálka, tak co mi představoval, jak mi ukazoval ty uši, si na ně zabrnká. Je to pravda tak, že jak se chytají takhle, že tam jsou malinké kostičky a ty, když vám takhle praskají, tak se tam zateče krev a špatně se z toho dostává. No, to má jak karfiolku uši teda úplně teda vylámáno tak. No a boxera tady nemá vydáme, no. No to MMA tady tyhle, ty jako klasický boxer. Klasický boxer, ne. No, když máme boxerský kroužek, chodí tam kluci. V neděli odpoledne s rodičem jedním, který to vede, takže to tam máme, ale to jsou spíš na té úrovni amatérské.